No, nazdar lidi. No, to je moje první video, co vám chci ukázat, jak přežít v Minecraftu. Tak asi možná, když se díváte na Minecraft, tak to asi znáte, a kdo to neznáte, tak si to se na tohle podívejte a jestli se vám to bude líbit, tak si to stáhněte. Tak jo, moje první video začíná. Prvně musíme najít hodně dříví. Tak jdem. Dřevo najdete na stromu. Tak, musíme to trochu víc. Tak když... Takže tady to bude sněhový, jo. Tady zabydlíme někde na výšině. Někdo, jestli máte tam hnedka sníh, tak to se moc mě teda nestává. Máte hnedka tady sníh, tak se můžete zabydlet na sněhu. Ale to já moc nedělám, no. No tak musím ještě další dřevo. Máme 12, tak to rozložíme. Crafting. Jestli to tady někdo znáte, tak se dívíte, co tady mám. Tomu se říká Too Many Items, to si můžete stáhnout. A tady si můžete vzít věci, skoro všechny věci, co si můžete udělat, jsou tady. A můžete si z toho brát věci, jaký chcete. A to já moc nepoužívám, jenom když jsem bezbraný a jede na mě zombík. To se říká teda mob a no já tomu říkám zombie. Tak nic, jdem zase. Se rozložíme. Tak. Nám asi bude zatím stačit. Tak si jdem postavit přístřešek. A tak. Alaj sak, když spadnete z velký výšky, tak vám to ubere životy, no. A když máte třeba diamantový brnění, tak to je jasný, že to asi moc neubere. Takže uděláme si, tohle je. Uděláme crafting table, je to skoro jako tohle. Tohle, co se vyrábí na rozložení, jenom tohle je takový vyspělejší. Tak, dáme to třeba sem, se si skraftíme. Prvně uděláme klacky, no. Dáme kroumpáček. Tohle vrátíme sem.
Sakrš. Zdrhám. Jak to bylo špatný teda. Moc. Se trochu bojím. Radši si postavím střešek. A hnedka vedle voda. A tak třeba si to postavím tady. Se porozbíjem. No tak jestli si postavíme třeba barák tady, tak jestli chcete něco zasadit, tak vám to asi těžko vyroste, že jo. Tam je totiž zima, tak blbý stromy. Snažím je. Zapomněl. To jsem teďka málo mluvil, no. A musel jsem stavit barák. Teda musíte mít jakoby jedno okýnko, abyste si pak mohli udělat dveře. Došlo dřevo. Dělej. Sakra. A byste si mohli udělat pak sekeru, jestli vám se teda chce. Tak. Půjdete k crafting table. Zase jsem ho někde zapomněl, to je jedno. Takže uděláte. Tak, crafting table. Tady můžete udělat třeba sekeru a dřevo. Tak. Tak si uděláme zase, vykraftíme další. Tak. Tak.
stmívá. A já nemám dostavený barák. Ty vlogy. Dělej makej. Jak se ty stmívá, tak bude víc zombíků. O hodně víc. Ještě tak tma není, ještě se nemůžu oživit. Nám asi nebude stačit na přístřešek. Je dřevo. Tak. Tak, jdem. Tak si vykraftíme další. To se bude stačit na přístřešek. Jo, asi jo. Tak. Tak střecha za chvilku bude. Tak, to asi bude všechno. No, tak se asi uvidíme v příštím díle. Snad se vám to teda líbilo. A příště bude další díl.